Tak, dva zápasy, gólová absence, řekněme, protože doma s Kladnem 0-2, potom u Nováčka v Zimově Ústí 0-0, tentokrát jste se konečně prosadili, ten váš gól, to už bylo na 2-0, ten byl nádherný, toho místa tam moc nebylo. No, já jsem právě myslel, že bylo. Já jsem chtěl hlavně trefit bránu a nějak to tam prostě spadlo. Když si vzpomínáte, kdy jste dal tak nádherný gol, protože opravdu to srdce fanouška zaplasalo. Ve třetí lize jsme hráli na Mažatnici proti Frýdku Místku, tak jsem dal větší dálky, ale podobně taky pěkný gol. Myslím, že mi to Michal Gunda tam pěkně připravil, nebo vlastně pěknou akci udělal, nahrál mi to tam a já jsem to už měl lehčí. Po těch dvou zápasech, kdy jste vlastně prohráli venku, pak doma s Duklou, zase jdete nahoru, remíza v Sezimově Ústí, tentokrát výhra. Co to znamená? Co se trošku změnilo v tom kádru, nebo co se změnilo prostě v tom přístupu, že opět začínáte vyhrávat? Tak to nevím. Trénujeme pořád stejně jako naplno. A nějak jsme, nevím, nějak jsme si to vyříkali s klukama a hrajeme tak, jak chce trenér a zatím to vychází. No.